Tanec. Čau, čau. Tady máš tu řepu, sestěl. Řepu? Jakou řepu? Šach říká, že chceš jet hodně řepy, ne? Přece. Já jsem říkal, že chci jet víc řepy. Jaj, řepy, no tak jo, No, trošku. tak jdem cvičit. Pojďme na to. Dneska si ukážeme dřepy. U základního dřepu by nám neměly balancovat kolena, neměly být předšpičky a je potřeba si hlídat rovné záda. Dřep by měl být co nejhloubš a Petr nám tady ukazuje úplně dokonale, jak má kulaté záda, což by nemělo vůbec být. Dochází k tomu, že Peťa už je zvyklý dřepovat s osou, takže ta ho vyvažuje, takže jde vidět, že pomocí rukou se snaží vyvážit balans, aby nepřepadl, kvůli tomu se ty záda kulatí. Rovný zad docílím pomocí toho, že se snažím vystrčit zadek dozadu a ono to potom bude vyrovnat. Jako jednodušší variantu, aby jsme postupně vycvičili ten hluboký dřep, tak prva dosedáme na bednu, takže takový jednoduchý dosed, snažím se mít opravdu ty záda rovné a zase prostě z toho sedu bez nějakého extra předklánění se snažím prostě zvednout pomocí stehen nahoru. Jako další jednodušší varianta, kdy už jdu hloubš, tak můžu si pomoct pomocí nějakých futer doma, že se přidržím a budu se zvedat. Další jednodušší varianta je tady pomocí TRX, kdy se přitahuji rukama, tu váhu na ty stehna odlehčuji a můžu dokonale dbát na ty rovné záda i v té nejspodnější poloze. Co teda dobré, dáš si? Tak dám si, když už to dnes, to tobě ne. Ale je to domácí. Domácí, tady je etiketa. Víš jak, já už to mám doma jak 3 dny a když je to doma jak 3 dny, tak je to domácí. Že takhle to funguje. Přesně tak to funguje.